Rádi bychom vás informovali o hlasování ve volbách do Senátu parlamentu České republiky. Hlasovat mohou voliči za těchto podmínek. Pokud jste občané České republiky, to doložíte dokladem totožnosti a pokud jste plnoletí a 18. narozeniny jste oslavili nejpozději ve druhý den voleb. Dokonce můžete hlasovat již v pátek, přestože máte narozeniny až v sobotu. Pokud vám je 18 až den po volbách volit nesmíte. Stejně to platí i pro druhé kolo voleb. Voliči musí být 18 v některém dni voleb, jinak volit nemůže. Hlasování probíhá pouze na území České republiky. Neboť se volí jen třetina volených pozic, jsou volby do senátu vyhlášeny pouze ve 27 volebních okrscích. Volič hlasuje pouze v místě trvalého pobytu, kde je též zapsán ve stálem seznamu voličů. Výjimkou jsou voliči, kteří z různých důvodů hlasují mimo svůj okrsek, na základě předem vyřízeného voličského průkazu. O voličském průkazu se ještě zmíníme. I s voličským průkazem však můžete hlasovat pouze ve volebním obvodu Senátu, kde máte trvalé bydliště.